No. Jaký jsem byl krát? Čau lidi, tady Forty, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme takový netradiční video. Jak jste si ty chytřejší z názvu videa všimli, tak dnešní video bude reakce. Bude to reakce na mě, když mi bylo 12 a byl jsem v nějakým televizním pořadu, který se jmenoval Věříš si. Tehdy to vysílali na ČT2 a myslím si, že bez nějakého zdržování si můžeme na malýho Fortyho v televizi zareagovat. Nicméně, pokud u tady toho videa dáte 10 000 lajků, pokusím se natočit nějaký další podobný video. Já vím, že to dáte, protože vy jste prostě nejlepší a jsem jediný youtuber, který to o svých fanoušcích říká. Jsem originální. Sponzor pořadu je Nintendo Wii a Wii Sport Resort. To byla normálně výhra. Ono, když jste vyhráli tu televizní soutěž, ve který jsem byl, tak vy jste mohli vyhrát Nintendo Wii, který třeba já už jsem doma měl a nepotřeboval jsem ho vyhrát. Jenom jsem chtěl prostě být frajer a být v televizi. Odpoledne, zdravím všechny. Ahoj. Z dlouhé chvíle asi zapletu si vlasy. Jaký rým? Zapnu si, je, zrovna dávaj, věříš si. Tak vidíte. Když si to musíme zatleskat tady za ty rýmy. Ale mě to teda rozhodně radost nekazí. A víte proč? No protože si věřím. No, dobré, motivačka trošku. Teď už jste určitě zvědaví, kdo si tu dnes zahraje. První soutěžící přichází, jmenuje se Nela. Je to Nela a po Nele přijde největší frajer. Hádejte, kdo to bude. Se nejvíc těší na virtuální hru. Virtuální hra, no, na to se těším úplně každý, ale já jsem jiný. Je Filip z Mladé Boleslavy. Ej, Filip z Mladé Boleslavy, ten kluk na to vážně nemá. Jo. Ahoj, Filipe. Ahoj. Pane bože, děláš si ze mě prdel? Jak jsem mluvil? Ty vole, víte, co mě udivuje úplně nejvíc? Čumte na tu moji hlavu. Čumte na ty vlasy. To vypadá, jako kdybych na hlavě měl to, co bylo v Half-Lifeu, jak vám skáče na hlavu, nějaký ten facehugger nebo něco. Přesně tak tam vypadá můj účes. Ne, že by to teďkon bylo něco lepší, jo? Já jsem v té době sral na to, co mám na hlavě, teďkon na to jakože taky seru. Ne, doslova, i když to tak vypadá, ale tohle bylo fakt příšerný. A jak jsem byl hubenej, taková tyčka, taková hlava a měl jsem rovnátka v té době, byl jsem krásný. Už v té době jsem si připadal jako celebrita. Já vám jenom řeknu takový backstory tady k tomu. Já, když jsem byl v té televizi, nebo spíš než jsem tam byl, když jsem se do té televizi přihlásil, já jsem se do té televize dostal tím stylem, že jsem napsal, nebo vyplnil jsem nějakou přihlášku, že chci být v tom Věříš si. Mamce zazvonil telefon s tím, že no, vybrali jsme vašeho syna a oni řekli, že byla šance 4 ku 4 a řekli nám do telefonu, že byla šance 4 ku 4 tisícům, že vybrali zrovna mě, což si myslím, že je docela bullshit, že tam brali úplně každýho, kdo tam volal, nebo spíš kdo tam posílal přihlášku, protože tam nikdo nehlásil, ale já jsem si v té době připadal úplně významně, normálně týden jsem si přišel jako celebrita, pak jsem zjistil, že to je všechno jenom velká fraška. Třetí soutěžící Daniel. Daniel nikoho nezajímá. Čau Danieli, pokud Danieli koukáš na toto video, tak mi dej like. A poslední dnešní soutěžící je Barča z Plzně. Barča, v té době se mi ta holka líbila, mně se prostě líbily holky s brejlema, takový učitelky přísný. Čau Barčo, co máme, co si pro nás připravili? Zahřívačka. První body se dají získat v první disciplíně a tou je zahřívačka. Zahřívačka. První otázka. Tak mě zahřej, pojď, které pojď do mě. Které se říká lidově také chudobka? Nevím. Sedmikráska. Sedmikráska. Co? Já jsem to typnul jenom, já jsem to nevěděl. Jak se nazývá významná mezinárodní sportovní událost konaná jednou za 4 olympijské roky? Olympijské hry, ty hlavo. Přesně tak. Chytrý Filipe? Kluk. Největší frajer přichází na scénu, cože? Čumte, jak to tam úplně rozválem, budu mít nejvíc bodů. Co znamená v textu zkrátka ATD? A tak dále. Jak jsem nad tím přemýšlel? Já jsem v té době prostě, když jsme byli v té televizi, nebo když jsem byl v tom televizním pořadu, já jsem v té době byl tak posraný z toho, že prostě něco řeknu špatně, nebo že prostě se strapním v té televizi a budu si ze mě všichni dělat prdel. Pak jsem začal točit videa na YouTube a dělali si ze mě prdel lidi i bez toho, abych něco to, no. Držte hubu, vůbec na něco jsem chtěl říct. Výborně. Frajer? Nela. Čau Nela. Které významné osobě se přezdívá svatý otec? To nevím. Václav IV. Ne, je to papež. Jo! Barčo? Zase jsem to uhodl, ne? Jsem frajer, no, kdybych tam byl, tak to vyhraju. Spojeny dny zelený čtvrt. Hej, já tam prostě byly otázky, které třeba i teďkom bych neřekl správně. A ty otázky vím správně jenom proto, že si pamatuju, co tam ty lidi řekli. Já jsem tady to video třeba neviděl třeba dobrý rok, jo. Rok jsem neviděl tady to. Před rokem jsem na to třeba koukal, ale ne na celý, ale třeba před rokem jsem naposled viděl nějaký úryvky tady z toho Věříš si. Tak. Velikonoce. Ano. Velikonoční zajíček. Ve kterém měsíci u nás začíná jaro? Nevím. Březen. Je to březen. To je frajer. Frajer! Který měsíc je u nás prvním letním měsícem? Červen, řekni to! Červen. Cože? Jak zapřemýšlel ten malej Porty, ten kluk? Kolik dnů má měsíc únor, když není přestupný rok?
28 přeci. Poslední plastička. Barčo, je vulkán. Ona se mi ta holka v té době fakt strašně moc líbila. Nicméně Barčo, pokud na tady to video čerou náhodou koukáš a říkáš si wow ty vole, ten kluk je retardovaný youtuber, se kterým jsem tam byla, tak mi můžeš tady na Instagram napsat, vy mě tam můžete zase sledovat, takže v popise videa máte odkaz. Tady na Instagramu můžeš napsat do directu třeba něco ve stylu ahoj, chci mít zničený život a chodit s youtuberem, prosím, přijeď si pro mě do Prahy. Nevím, kde ta holka bydlela, říkali, kde tam bydlela, já si to nepamatuju, to je jedno. A sopka to též? Ano. Ano, správně. Vulkana sopka, je to též, to já bych řekl, ne, v té době. Je zebu i teď bych zvíře? To řekl. Ne. Protože jsem kryp. Je to zvíře. Ha! Filipe? Filip. Je jinan. Pojmenování pro strom? Ano. A jaký jsem byl frajer? A já to tipnul, já jsem to nevěděl v té době. Luna, básnické označení pro slunce? Ano. Ne, je to označení jak pro... Jak se koukla, jak se koukla, ču, jak se koukla ten výraz. Čekuj. Ano. Ču, jak úplně vykulila trošku ty očka. Ne, je to... jak si prostě trošku otevřelo to oko, úplně ten výraz, jak úplně... Má takový kamenej výraz, ale ona ho ještě víc zkamenila, než ho měla kamenej. Hej, ona ani jednou neřekla, ona to ani jednou neřekla správně, ta typka. Čekaj, ještě, já to chci vidět. Je Luna básnické označení pro čum, slunce? Čekuj. Ano. Ne. jak si koukla! To označení pro měsíc. Tak, za chvíli chudák holka. Za námi vidím, že nejvíc bodoval Filip, no ale... Jaký rovnátka jsem zajebal, zlaté zuby, trendsetter, v té době jsem byl prostě ty vole, king of... Zuby v ohradě? Jaký to s námi bude v triathlon? Na ten jsem se nejvíc těšil, ten jsem posral. Ah, čekuj tam! Já tam byl nejvyšší, cože? Já jsem byl takový velký pán. Kurva, jsem si vypil sluchátka. Ne, drž hubu! První úkol, veslovací trenažer a veslování. Jaký jsem byl hubenej, cože? Druhý úkol, hmatový labirint. Dneska tu máme vrátka. Jak jsem byl hubenej? Připomínám, v první řadě nosit tmavé brýle, aby ty králo, tak já jsem byl jiný skeleton. A potom úkolem otvírat já jsem byl jiný Slenderman. Druhé, nejspodnější až k nejvrchnější. Jo. Tahle ta je poslední. Jinak, pokud si tady ten televizní... Pokud si tady tu televizní soutěž, nebo tady ten televizní dětský pořad, nebo tady ten dětský televizní pořad pamatujete, tak mi to napište dolů do komentářů. A pokud jste mě čerou náhodou už v tom pořadu viděli, tak mi to taky můžete napsat do komentářů, že byste si třeba řekli, jo ty vole, to si pamatuju, wow, on to byl Porty, ty vole, hej, cože? To si říkat nebudete, no, jsem přeafektovaný kripl. Točím videa, co ode mě chcete víc, abych byl upřímnej, já jsem youtuber, s youtuberama to prostě takhle nefunguje. Zrazíte jak po směru, proběhnete, odhodíte brýle a už odhodíme brýle. Číslo 3, běžte se na něj podívat. Tohle. Tak, máme tady Tangram. Tangram, posrané, já jsem ho, já vám neřeknu, jestli jsem ho složil nebo ne, já vám to neřeknu. No dobře, nesložil jsem ho, vole, je to úplně jasně, že jsem ho nesložil, protože jsem úplně kretén. Prostě, vole, já bych to, teďkon bych to možná taky nesložil, to byl takový horor, vy tam jste spocený, vole, máte stresy, že jste poprvé v televizi a takovýhle... Hovna a prostě vy jste to nemohli složit. Ta typka, se kterou jsem prostě zápasil nebo prostě soupeřil tady v tom, tak ona to dala úplně s přehledem, protože říkala, že to viděla v televizi, jak se to staví. Ale já to neviděl, protože já na ten pořád nekoukal, já jsem ho jenom jednou uviděl někde tam na internetu a řekl jsem si, Porty bude televizní hvězda, půjdu do toho pořadu a úplně tam udělám bomby. No uvidíte sami, jestli jsem na konci vyhrál nebo ne. Dneska jsme vám vybrali tvar stanu. Je to hezké, hezké. Lehčích tangramů, tak já věřím, že to všechno zvládnete. Lehčích tangramů, jo. Minuty, lehčí tangram, ano. Zastavíte časomíru, ty vlasy, ty vole, bych si dal facku. Nějaké dotazy? No takhle, ten nedal bych si za tu facku, protože já to mám uprdele. Šup. Jaký minecraftový běh, ty vole, já tam normálně běžel jak Roblox panáček, to si děláš prdel, tak to je... To si zaslouží váš like. Nicméně tady SpongeBob, můžete za něj dát like. A tady je polštář Porty. Kdybyste měli zájem o tady ty polštáře, tak mi to napište dolů do komentářů. Nicméně v popise videa máte odkaz na můj merch, kde máte mikiny, trička, tady ty věci. Takže pokud jste si něco nestihli koupit do Vánoc, tak už by to mělo být skladem. Takže to můžete nakupovat a rozbít ten e-shop. A my si počkáme na tu dnešní první sázku. Já doufám, že Tangram, který se v dnešním triatlonu objevil. Tyle, uvidíme, jaký jsem byl gambler. Uvidíme, jaký jsem byl gambler, kolik jsem si vsadil. Tak. Soutěžící, připravte se. A... Já to triko tady furt někde mám. Já ho možná ukážu. Já to triko tady možná někde mám. Na tenhle triatlon si všichni vsaďte teď. Barča sází 36 bodů, stejně jako já jsem vsadil nejvíc. 39 pak sází Filip a 20 Filip. Nela. Můžeme začít. Ano, jmenuju se Filip, lidi. Úplně vidím ty komentáře. Oh my god, Porty, já se taky jmenuju Filip, protože Filip je jenom jeden, byť v České republice. Jedna, start! Ale nás nezajímá, Barča, dobře, ty mi napiš na Instagram, pokud ho máš. Ale nás zajímá to,
Koukneme se, jak dopadl Daniel s Barčou. Tady už to skoro vypadalo, ale samozřejmě to není správně. Ha? A tady je na první pohled. No, oni to posrali, nás zajímá, jak to dám já s, jak se jmenuje, s tou žlutou, s Nelčou. A co druhá dvojice, jak se jí povede? Jak se povede mně? Jak jsem byl frajer jako malej? Já to myslím jako z prdele, jo, to, že jsem byl frajer, jako, aby tady nebyli nějaký moralistický idioti. Jak budu veslovat, já jsem jednička. Čekuj, jakože jsem jednička tam i normálně, chápeš. Ty vole, jak jedu bombit, cože? Sportovec? Já jsem tehdy hrál hokej, ty vole, 10 let jsem ho možná hrál v té době. Jakože 10 let už jsem ho hrál, teď už bych ho hrál třeba tak 14 let, 13 let. No dělej! Jeď, Porty! Ty výrazy, ty vole, jsou k nezaplacení. Jak moc jsem se změnil od té doby? Podle mě moc ne? Nebo jo? Trochu jsem se změnil, jo? Trochu jo. Protože od té doby, co jsem byl tam a co jsem teďko, tak jsem přibral, zhubnul a znova přibral a... No, to je celý. No, dělej, Porty, ten výraz mám prostě furt stejný, když to mám takový víc jakože... Chápeš. No. Jaký jsem byl cripple? To je můj život tohleto, to je prostě můj život. Tohleto, tady ten záznam prostě symbolizuje můj život celý. Jo, jsem frajer, no. Jsem frajer. Čumte. Čekuj mě! Ano, nevidím vůbec nic. Hele, čum tu borku. Čekuj tu borku. Já se tady s tím sedu jako kretén a ta borka to tam úplně celý, úplně prostě jak kdyby kraftila v Minecraftu něco. Člověk mě předběhla, ty vole, vidíš to? A čum, já ty brýle položím jak kripl. Jsem je mohl zahodit a já je prostě položil. No, já tam skáču jako kobyla, vole, ze strany na stranu jako kretén. A čum, typka už to má prostě složený, víš jak? A já se tam s tím sedu. A já jsem na to měl ještě minutu. A v té době máme tu ještě Filipa, který na to měl necelou minutu, čumte tu prdel, já mám teď úplně obří prdel, tam jsem taky neměl moc to, jako malou prdel. No, ale ty vole, poslouchej mě, normálně já jsem v té době, mi řekli, máš na to minutu a mě ta minuta přišla jako 10 sekund v té době, fakt mi to v té situaci přišlo jako 10 sekund, máš ještě minutu a já jsem si prostě myslel, že uběhlo 10 sekund a už to byla minuta, jsem nechápal. Ještě celou minutu. No, to, celou minutu. A čum, co tam prostě dělám, já prostě ne, já to neudělám logicky, teď jsem to měl správně. Teď už jsem to stavil správně, ale já si řekl, ne, já to poseru, já to udělám jinak, já budu jinej. Tak mi tleskaj, ne, úplně, Porty, jo, my víme, že jednou budeš slavný youtuber. Slavný v fozovkách, jo. To není sláva, bejt youtuber. Napíšu knížku, která se bude jmenovat Youtubeři nejsou celebrity. Filipe, dělej, prosím, nespameně. Čas se krátí, 10 vteřin. Filipe, prosím, dej to. Jestli to nedáš, tak celý můj život bude v prdeli. Budu na dosmrti youtuber, ne, prosím, dej to. Porty. Dobrý, nedal jsem to, no, jsem prostě cripple. A teď už je konec. Nic se nezměnilo od té doby. Pojď za mnou, Filipe. Takže takhle to mělo vypadat, tohle je správné řešení a povedlo se to Nele jako jediné. Podíváme se na pořadí. Na prvním místě Nela. Jak může být někdo první a všichni můžou být čtvrtý? No dobře, jo, je to logický, držte humu. Získává 20 bodů, všechno Nele, první, Daniel čtvrtý, Filip čtvrtý, Barča čtvrtá. Dan ztrácí 36 bodů, Filip 39 a Barča 36. A já jsem si zrovna vsadil nejvíc, chápeš? Na čtvrtém až třetím místě. Já jsem druhej? Já jsem frajer, to znamená, že ještě jsem mohl být první v tom, věříš si, no, dokoukejte toto až do konce. 3 z 9. Jako jediná soutěžící, která splnila triatlon, je teď Nela ve velké výhodě před ostatními. Co je, no? Ti mají ale teď šanci v kvízu 3 z 9 svoje. Jak se úplně směš, haha, kreténi, já jsem prohrávala při zahřívačce, ale pak jsem vám natřela, prdel. A čuj, jak jsem byl debil, jak jsem si vsadil málo. Barča sází. Protože v té době jsem prostě si nevěřil, i když jsem byl věříš, tak jsem si nevěřil. A Nela 36. První otázka. Největší planetou naší sluneční soustavy Jupiter. Teď bych dal Jupiter. Za B Jupiter. Čum, jak jsi se koukal na toho týpka? Já celou tady tu dobu jsem byl cripple, já jsem byl vychcanej. Já jsem to ochcal úplně neskutečným způsobem ten pořad, jakože cože? Čum na mě, jak furt koukám na toho kluka v tom modrým. Čum na to. Jak jsi se úplně koukl, že hele, já to nevím, a klikl jsem to, co hrál on prostě. Já jsem furt čuměl na to, co dával ten týpek vedle mě a vždycky, když to posral on, tak já jsem dal úplně stejnou volbu a taky jsem to posral.
Správná odpověď je písmeno B, je to planeta Jupitera, ale... to všichni věděli. Výborný start. Jsem chytrej, no. To. Jako jítřenku i večerní... Frajer. Kočko, hej! Co tam škrábe? Jo, ona sere asi. A třetí se dělí Dan s Filipem a na prvním je Barča. Ale já se nechci dělat... Čumne! Já jsem prostě, mně se prostě ta holka líbila v té době. No, tak možná jsem neměl vkus, no. Byl jsem, bylo mi 12, vole! Rubrika seznamte se, WTF? To mě nezajímá. Jo, teďko tam bude virtuální hra. Nintendo Wii sponzor pořadu? What the fuck? První místo v celkovém hodnocení. No. O tom rozhodne virtuální hra. Mm-hmm. Zahrajeme si hru Wii Sports Resort na... Vy si úplně myslíte, ne? Jak jsem... No, uvidíte, je to virtuální hra, jsem na druhém místě, vyhraju to, rozdrtím je ve virtuální hře, já takovej Minecraftovej let's player. V té době jsem točil Minecraft na starý kanál, který se jmenoval Slime Studio. Si vole, možná, pokud byste chtěli video, kde budu mluvit o tom, jak jsem přišel o svůj starý YouTubeový kanál, kde jsem třeba 2 roky natáčel videa, tak mi napište do komentářů a udělám o tom takový vyprávěcí video, o tom, jaký jsem byl cripple tehda. Jak mám ten hrb? Mám teďkon hrb? No teď vole budu dělat, že ho nemám, že jo, ale ty krále, já jsem měl strašný hrb. Jak jsem si vsadil úplně nejvíc, já jsem byl úplně sebevědomý, že tam všechny rozsekám. Ta Barča to vyhrála nad tím Danielem. Koukej o kolik bodů. O tolik bodů to prostě jakoby vyhrála, jo? Že prostě 1, 2, 3, 4, o 7 bodů. O 7 bodů to vyhrála oproti tomu Danielovi. Ano? To znamená, že ona vyhrála a ten, kdo vyhrál teď, by měl s ní jít do finále. Kde si to rozdaj? V té hře si to rozdaj? A mělo by se takhle rozhodnout o vítězi. No, koukněte se, jaký oni v té době měli retardovaný pravidla. Já jsem v té době ty vole to Nintendový chtěl, abych ho prodal. Ano. Marketing. Marketingovej porťák. A teď jsem myslel, že bude finále. Úplně jsem si říkal, jo, prosekal jsem se do finále, ale čekujte. A má ho. A nejlepší čekuj. V přesekávání nejrůznějších předmětů byla Barča. Co to je za hovno? Ne, chci znova. Začněte ten pořad natáčet znova. A já si dám s tou, já tu Barču najdu, vole. Ona mi napíše někde na Instagram. Přihlásím se do té soutěže, když neexistuje znova i s ní. A dáme si finále. A pokud vyhraju, tak chci svoje Nintendo Wii, černé Nintendo Wii s Mario Kart hrou. No, gratulujem. Barča je tady na místě prvním ve virtuální hře na místě... Hey, ale ne, prej, teďkon for real, jo. Jakože, já jsem nevěděl, že ty pravidla jsou takhle, když to říkali. Teď jsem to slyšel, že to tam říkala během toho, jak jsme to rozsekávali. Ale... Potom asi, když odvysílali dalších 5 dílů, udělali to, že když vyhrajou prostě na konci 2, tak ty 2, co vyhráli proti tomu jednomu soupeři, tak potom šli spolu do finále. A ty potom prostě takhle proti sobě byli spolu a rozhodovalo se o tom, kdo půjde dál. To nemohli udělat o těch 5 dílů dřív, abych vyhrál svoje Nintendo Wii? A jak celkově dopadlo dnešní Věříš si? Na 4. místě Nela, na 3. Daniel, na 2. Filip a vítězí Barča! Nikoho nezajímá 2. místo, ale cože? Filip byl 2. Filip z Mladý Boleslavy? 2. místo? Nazdár! Kolikátý jsi byl, ty věříš si? Podle mě jsi byl neklasifik, hovno. Podle mě ses neumístnil. A... Ej! Ej, Nela vyhrála, ej, jak tam flexí, ej, vyhrála jsem, ej. Pro ostatní soutěžící tady mám... Bláznivá zlo! Bláznivá zlo, tady furt někde mám. A taky vám všem zůstávají trička. Já jediný řek děkuju a všichni tam čuměli jak... kriplové. Tohle by bylo všechno pro tady to video. Myslím si, že jsem byl celkem frajer jako malý. Pokud byste chtěli, tak si můžeme zareagovat i na nějaký podobné věci, třeba na fotky, když jsem byl malej, nebo na nějaký videa z narozenin, ale to je podle mě moc takový osobní. No nicméně, napište svůj názor dolů do komentářů. Pokud se vám tady to video líbilo, tak budu moc rád za váš like. V popise videa budete mít odkaz na můj merch, budete tam mít i odkaz na můj Instagram, kde mě můžete sledovat. Budu moc rád, když nám dáte like na nejnovější fotku. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, můžete se podívat na předchozí videa a zatím čus!